Dobrý den, lidičky, vítám vás nového videjka a já jsem chtěl jít udělat reakce na Trospil. A koukněte, co jsem napsal. Bouchavý vánoční song. Vzhledem k tomu, že před pár dněma byly Vánoce, přesně před 3 dněma, tak na to jdem udělat reakci. Pojďme na to bude hrůza. Na vánoční den si stromek ozdobím, už se těším jen, až si dárky rozbalím. Po ledu kloužu, snad se nenarazím, k netru nemůžu, ale já nikdy nezlobím. Jo, kostičky, kostičky, pro vás zní můj hlas, Minecraftové písničky ve vánoční čas. Jo, kostičky, kostičky, pro vás zní můj hlas, Minecraftové písničky ve vánoční čas. Vesnice už spí, jen jedna lampička náhle osvítí Minecraft králíčka. Vánoční čepku mám a meč diamantový, ten nepoužívám radši, mám já cukrový. Jo, kostičky, kostičky, pro vás zní můj hlas, Minecraftové písničky ve vánoční čas. Jo, kostičky, kostičky, pro vás zní můj hlas, Minecraftové písničky ve vánoční čas. Vánoční písně zní, kolem padá sníh, vločky nervózní, co já vidím v nich? Kouluju se rád se sněhulákama a chtěl bych si hrát se všema creeprama. Jo, kostičky, kostičky, pro vás zní můj hlas, Minecraftové písničky ve vánoční čas. Jo, kostičky, kostičky, pro vás zní můj hlas, Minecraftové písničky ve vánoční čas. Ještě, že je to tak krátký. Lidi, tomuhle dávám... Redstoneoví vědci zjistili, že každý Minecrafták si No tohle tak uděláme reakci. Takže tomuhle dávám 2 body z 10, to je taková hrůza, že já bych to tak nejradši rozmátil. No a já jsem vám to zapomněl zmínit, 2 písničky, na 2 youtuberský písničky reagujeme. A další vám tady vylezla Minecraftový rybář. Jdeme na to! To má snad lepší. jednoho dne uvědomí, že je rybář. Já jsem taky rybář. Farmaření vyšlo z módy. Teď jsem rybář, už si kraftím nový pruty. Teď jsem rybář, tak pozor všichni creepři. Ano, pozor. Teď jsem rybář, už mě nebavilo těžit, tak věřím, že si přidáš, ať v nedru nebo v endu, v jeskyni či v dole, co vytěžím si nechám všechny goldy a redstony, všechny pěkný diamanty, lesklý emeraldy, zas jsem spadl do lávy, stejně jsem tu zpátky, chytám ryby Minecraftový. Jsem rybář, chytám hlavně když prší, jsem rybář, dokud se můj prut... Lidi, tohle je pravda. Když vlastně prší u vody, tak ryby vyplouvají, protože ten déšť okysličuje tu jejich vodu, takže oni vyplouvají nahoru při dešti. A jako ty kapky, a když dopadnou na tu hladinu, tak je jako... Víte co? Jen kdybyste chtěli nějaký rybaření natočit nebo něco rybaření, dejte tady 18 lajků. Nezničí. Jsem rybář, ryby už do pece frčí. Jo! Jsem rybář. Na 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 na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na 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 na. Mám na sobě armor zlatý. Na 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 na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na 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 na. Už jsem mě... Jako docela je to... Jako je to dobrý song, ale... Trochu mě tam naštvalo, že on pořád dokola opakuje to. Jsem rybář, na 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 na. Mám na sobě armor zlatý. I creepři se mě boje a to mě docela štve. Mě i creepři bojej, na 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 na. Já jsem rybář Minecraftovej, na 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 na. Mám na sobě armor zlatý, na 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 na. Já jsem rybář Minecraftovej, na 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 na. Už se mě i creepři bojej. Jak se podíval?
Alex má železný boty a já enchantovaný pruty. Těžím ty diamanty, padaj mi do pohody. Já nejsem jako creepři, nevybuchuju rád. Co by mi řekl Steve? Ten to už chtěl vzdát. Miluju diamanty, stejně jak meče zombie. Miluju efficiency, to se mi to těží. Chytil jsem kožený boty, na nich pěkný enchanty. Dost mi z toho hladový, ryby dávám do pecí. Lovit jdu ještě jednou, tentokrát s návnadou. Ryby mi chytat nejdou, enchanty mi nepomůžou. Pletu si prut s tyčkou, lososa s touhle rybou. Špatně mi je najednou, ty ryby neuplavou. Hele, rybáři a creepři. Song Minecraftový rybáři, nejlepší letní Minecraftový song v Československu. Tak pojď rybařit a třeba chytíš. Takže tomuhle songu dávám 9 z 10. Zatím nejlepší song z tohoto týdne. Už si to tady píšu, Minecraftový rybář, nejlepší song z tohoto týdne ode mě. A zatím čau.